Petra má od dětství dvě kamarádky, Pavlu a Janu. Takže jsme se vlastně dali dohromady a takový tři grácie putovali světem. Všechny tři se velmi šťastně vdali. Poslední nejhezčí zážitek s Pavlou jsem měla opravdu na svatbě. Proč se Pavla po svatbě tolik změnila? Ona je uzavřená prostě v bublině. Možná, že kdyby nemusela jít nakoupit, tak nevyleze vůbec ven. Přijde mi v podstatě jako, že je až úplně v depresi. Sedí, nemluví, jo. Není to prostě ona. Pavlo, co se ti děje? Mám dvě děti, starám se o domácnost, o manžela. Ty máš prostě nějakou clonu, nechceš vidět, nechceš slyšet. Ty jsi jak ty opičky, nevidím, neslyším, nemluvím. Sledujte další skutečný příběh V nebezpečných vztazích. Václav je de facto vlastně celý den v práci. Už nás taky napadlo, jestli není chyba v něm. Že jí to zkrátka zakázal se s váma vidět. Byl jste někdy nevěrný své ženě? V žádném případě. A můžu se zeptat, proč máte klientelu jen žen, nikoli mužů? Přátelé, dámy a pánové, přivítejme našeho dnešního hosta V nebezpečných vztazích, Petru. Petro, zdravím, ahoj. Ahoj. Petro, ty jsi napsala na Facebooku takovou strašně bolavou holčičí zprávu. Tak já to teďka malinko zlehčím, protože holky to někdy mají takový, že prostě v maličkostech vidí strašně velké věci a ono se nakonec může ukázat, že jsou to opravdu jenom maličkosti. Na druhé straně musím připustit fakt, že někdy maličkost může být opravdu hodně bolavá. Zkus mi vyprávět příběh tří kamarádek. Tak náš příběh vlastně začal už od školy, protože Pavla byla moje spolužačka. A Jana, její sestra, ta nás vlastně vždycky táhla, ukazovala nám v životě spoustu věcí, které my jsme ještě v té době neznali. To znamená, že Jana je starší. Takže Jana je starší než Pavla, ano, my jsme mladší. Takže jsme se vlastně dali dohromady a takový tři grácie putovali světem. Jo, nejdřív jsme spolu prošli základní školu, samozřejmě spousta problémů, spousta strastí, holčičích věcí, první lásky, první diskotéky, první sklenička vína. Tak, jak to bývá. Prostě úplně všechno. To je ale hrozně hezký, víš, jako ty to říkáš, ty jsi hrozně mladá vlastně a ty už to říkáš takový, jako jak kdybys to vyprávila vnoučatům a mně se to hrozně líbí. Takže já jsem teďka ten malej kluk, který mu zkušená babička vypráví, jaký to bylo za mlada. Tak ne, jasný. Dělám si legraci. Ne, my jsme toho prožili totiž tak strašně moc. Jako, že to je opravdu na knížku. Jinými slovy, vy jste si odžili opravdu takový to mládí doslova do písmena. Doslova, ano. Přesně tak. Takže to, že jste se potom hezky vdali, tak to už jste byli vydováděné. No, dá se říct, ano. Jo. Dá se říct, nebo to tak je? No, dá se říct, ale samozřejmě jako naše přátelství pokračovalo dál, kde nastává právě ten daný problém, kdy vlastně po svatbě se Pavlinka od nás nějak trhla a od té doby prostě se stýkáme strašně málo, vydáváme jí málo. Jo, je to věc, která mě strašně trápí, protože my jsme opravdu byli takový čarodějnice, který prostě běhají tou základní školou, běhají po tom sídlišti venku, jo, nahánějí prostě ty kluky a když prostě to nejde z téhle strany, tak jdou odleva. Hele, vy jste fakt jako teda, ty jsi to teďka řekla, já to jenom dopovím. Čarodějky z Istviku a pak máte takový ty pajduláky a když se vám ten chlap nelíbil, tak jste dělali to vůdu a když se vám líbil, tak jste si ho přivolávali. Jasně, pak jsme si dokonce... Super. Ano. Tak doufám, že jsi... Doufám. Doufám, že jsi neudělala vůdu dneska na mě, teda jako... Že nemáš pajduláka, musila tamhle někde v šatně. Ne, to zlehčuju, ale prosím tě, ty jsi říkala sama ty první lásky. Já ještě malinko odbočím od toho bolavého okamžiku, který jsi vlastně naznačila. Vy na to, že jste byli vlastně tři kamarádky nerozluční, dvě sestry teda, potom ty, Elev, tak vlastně vy jste si strašně přáli navzájem. Vy jste nebyli takový ty, jako že jedna se zamiluje a ty dvě ještě třeba nejsou zamilovaný, takže by záviděli. To tam prostě vůbec nebylo. Ne, tohle u nás nikdy nebylo. My jsme byli opravdu takový v tomhle naprosto vyrovnaný. Fakt. Jo, tam bylo prostě takový, tam nebo bylo. To přátelství tam je, já vím, že tam je i ze strany ty Pavly. Ale prostě teďko nehol někde na bodu mrazu. Ale u nás to vždycky fungovalo prostě takovým způsobem, že
jsme brali život tak, jak přichází. Hmm. Jo, takže když prostě jedna měla trápení, my jsme ho prožívali s ní. Když jedna byla šťastná, tak jsme byli šťastní všechny vlastně. Když jedna rodila, tak rodili všechny tři. Ano, přesně tak. Fakt, jako až tak. Určitě, určitě. Tak, tak je opravdu nevědět. Jsme byli na sále všechny. Tak to je hezký. Na chlapy se ptát nebudu teďka. To vůbec, co dělali chlapy v tu chvíli. Asi všichni pili. No, co se vlastně stalo? Já to vlastně nevím. Jo, kdy vlastně poslední nejhezčí zážitek s Pavlou jsem měla opravdu na svatbě, kdy se mi byla vlastně za svědka jak jí, tak její sestře tedy, jo, ale vlastně Pavla se vdávala teda potom, později po své sestře, tak když vlastně jsme byli na té svatbě, tak tam jsem viděla, jak je prostě šťastná, jak opravdu jakoby zakončuje takový to naše mládí a vstup do toho dospělého života, budeme říkat. Ona byla poslední, která se z vás tří vdávala, nebo ty se vdávala po ní ještě? Já jsem se vdávala po ní. Po ní, po ní. Ale bylo to zase krátce. Já vím, krátce, že to, velmi že to bylo, krátce, jo. Takže vlastně potom na mý svatbě jsme se ještě sešli. Jasně. A tam už to jakoby tak nějak jako trošku končilo, jo. Tam fakt. Už jakoby vymizelo takový to časté scházení a takový to prostě, ano, tak, ale jsme byla, tady. Ale byla vdaná, no, tak zase jako chápu. Ano, byla vdaná, no. Tak byla vdaná, my jsme se pak taky vdali, že jo. Já vím. A víš, jak to je, někdy se někdo prostě vdá, ožení a prostě se mu to tak nějak zamotá ten svět a chce se věnovat tomu svýmu. Ale určitě se nemůže zamotat mojí Pavlínce. Aha, může tak se zamotat to úplně každému. No nemůže, ale neměl by. No tak neměl by, jasně, jako člověk by neměl vlastně najednou přestat žít ten svůj normální, reálný život. A ona ho právě přestala žít. Fakt, ona je uzavřená prostě v bublině, domácnost, děti. Možná, že kdyby nemusela jít nakoupit, tak nevyleze vůbec ven. Počkáš takhle? To... A to já jako neshledávám, jako že by bylo v pořádku. No, tak to asi není úplně, pokud ty ji znáš úplně jinak. Jo, jsme si mohli zavolat ve 3 ráno, prostě měla jsem problém, zvedla jsem telefon, zavolala jsem jí, řekla jsem jí, cokoliv jsem potřebovala. Nebylo to takový, ježiš, já spím, blázníš. No, tak si mě zbudila, povídej, jo. Dneska bych si to už vlastně ani nedovolila. Jako my jsme se vlastně jakoby už částečně tak odcizili prostě za tu dobu, že ona, nevím, prostě fakt je v nějaký bublině, je úplně v jiném světě teďko. To je divný. Já jsem přesvědčená o tom, že vlastně si to myslí i Jana, protože s Janou se scházíváme dál vlastně, v podstatě každý víkend. Ale zase víkend. Jana je její sestra, jako jo, tak jak to potom chodí ještě třeba potom jako v rodině? Teď asi mají nějaký, nevím, Vánoce, narozenin, takový ty rodinný oslavy. Jako, no asi jaký... určitě, ale jako co vím od Jany, tak v podstatě ona se jakoby vyhýbá kontaktu i s ní. Jo. Fakt, ona je opravdu tak uzavřená, že prostě onehdá jsme ji potkali vlastně na ulici. A prohodili jsme opravdu pár slov s tím, že ona musí rychle domů, že musí odejít. Jako. Nebyla schopná si s náma zastavit, popovídat, říct, co je novýho, nebo... Já mám úplně husí kůže teda, když jo, to jako prostě říkáš. Vůbec nic. Když to s Janou prostě vezmeme děti, jdeme na hřiště, jdeme na kafíčko někam, na zahrádku si sednout, na jedno pivečko, že jo. Jako to dělá každej, ale prostě s ní to nejde. S tím rozdílem, že už nebalíte chlapy. No samozřejmě, že ne. Jsme spořádané teďko. Ale vy se kouknete za hezkým chlapem. Proč byste se nekoukli? Takhle o čeho mám oči, ale že? Jasně, teď to je hezký, to je hrozně fajn. Ty, když jsi mi psala, když jsme si potom psali na Facebooku, tak samozřejmě tam padly různé věci, o kterých jsme se bavili. A není možný nemluvit o manželovi vlastně Pavli, protože, a to si zase přiznej, to jsem pochopil i z toho tvýho psaní. On se vám asi líbil úplně všem. No jasně. Tak jako vysportovaný, pěkný chlap. Jako. A on si vybral tu Pavlu, on si vybral Pavlu, no. Ale to bylo hezký zase, jako že jste jí to přáli, že to bylo všechno hrozně samozřejmě, fajn. Samozřejmě, taky jsem jim to odsvědčila, že jaký on je? On je dokonalej. Fakt, jo. Jako z mýho pohledu je to prostě dokonalej chlap. Dobře vypadá, o rodinu se stará, peníze umí vydělat, jo. Ale já jsem prostě přesvědčená o tom, že ta holka šťastná není. No, a tak. Tam je prostě zakopaný tak. Ten pes. A já jsem ti, víš, jako chtěl napsat jednu věc, kterou jsem si pak říkal, že ti nenapíšu, protože jsem tě nechtěl vylekat, ale ono vždycky to, co navenek vypadá hrozně fajn, tak nezlob se, ale já to fakt jako říct musím, protože to téma se skloňuje vrchem spodem a přitom se o něm pořád moc nemluví. Nemůžeš si myslet, že ten váš idol
Václav může Pavlu omezovat natolik, že třeba to může hraničit až třeba s domácím násilím nebo prostě omezováním, že jí to zkrátka zakázá se s váma vídat. Já to v sobě nosím celou tu dobu, co si píšem. To snad ne. Já nevím, já se tě ptám, protože... Jako měla jsem světlou chviličku, kdy mě jako takováhle věc napadla, ale jako opravdu jsem jí hned jakoby... Zavrhla, protože... Jako nikdy nebyl nějaký náznak ničeho, že by prostě on takový mohl být vůbec. No dobře, jo, jasně, to... ale koho znáš víc, ho nebo znáš víc, Pavlu? Právě že Pavlu, no. No. A Pavla se změnila. Mm-hmm. Změnila se hodně, no. Přijde mi v podstatě, jako, že je až úplně v depresích dneska už to jako... Nevím, jako mě se o tom hrozně blbě mluví, protože vlastně mluvím o někom, kdo tady teďko není a nevím, ale jako opravdu jako mám z toho hrozně divný pocity, no a z toho, co teďko říkáš, tak jako nevím. Já nevím, já se jenom ptám, já nechci vůbec nikoho osočit, to mi vůbec nepřísluší, ale já to v sobě prostě nosím opravdu od chvíle, kdy jsme si psali, kdy na začátku to bylo fajn, bezvadný, to jsme se i zasmáli. A čím víc mi psala o vašem přátelství, o Pavle, o tom, jak žiješ ty se svým mužem, jak žije Jana se svým mužem, že všechno funguje, chlapi se s váma potkávají, ale prostě ten Václav mi tam nějak chybí, krom toho, že dělá dál teda toho trenéra ve fitku. A tam si ho nemůžou všichni vynachválit. No je pravda, že teda on se zaměřil vlastně na to svoje fitness. A opravdu žije jenom tím. Jo, on je jakoby takový společenský akce a všechno tohle, což fungovalo dřív, tak vlastně jako úplně vynechával. A když to začal vynechávat on, tak to začala vynechávat i Pavla. Jo, takže jako nedokážu posoudit, jestli to je ze strany... Nevím. Já nevím a doufám, že to tak teda není, no, ale... Já doufám taky. Nicméně vy jste do toho fitka chodili jste tam všechny tři. Teď sem tam si tam zajdeš ty, zajde si tam Jana, Pavla tam nejde do toho fitka. Ne, to vůbec jako, říkám no, to prostě jako, to je... z domova nevyleze. Víš co, pojďme si poslechnout názor tvý kamarádky, její sestry Jany. Já Petru naprosto chápu, my jsme byli nerozlučná trojka, dělali jsme všechno spolu, zažili jsme spolu neuvěřitelné věci a tahle situace, já naprosto nechápu, jako proč se ségra takhle distancuje a nechce se stýkat, nechce se vídat. Hrozně mě to taky trápí a jsem moc ráda, že se to vůbec začíná řešit. Je vidět, že si o těch věcech povídáte, to je naprosto logický. Myslím si, že je fajn, že Jana přišla, je tady s námi a přichází. Jano, zdravím. Zdravím vás. Ahoj. Tak ahoj, posaď se u nás taky. Holky si dají pusu, holky se dlouho neviděly, naposledy včera. Tak. Si tykáme. Je pravda, že ano. Si prostě všichni tykáme, protože my jsme si tak na tom Facebooku prostě začali dopisovat všichni. Jsem rád, že jsi přišla. Jsem rád a děkuju. Na druhé straně je hrozně hezký, když se vlastně holky rozhodnou, že budou bojovat o to svoje přátelství. Já tam teda začínám cítit ještě jeden velký podtext, že vy vlastně nebojujete jenom o přátelství, vy bojujete o člověka. A já jsem tady říkal prostě věc, která mě vrtá v hlavě, Jani, ty jsi to slyšela v zákulisí, samozřejmě, co se tady odehrává. Napadlo tě to, nenapadlo tě to, že Václav může být prostě takový ten typ chlapa, který prostě za každou cenu? No upřímně, ze začátku mě to teda vůbec nenapadlo, jo, protože ze začátku, říkám, byli jsme do něj zamilovaný tak trošku všichni. Jako nebudeme to zapírat, jo, vybral si teda ségru, protože ona fakt byla v té době nádherná, já jsem byla už trošku starší od nich, takže jako samozřejmě já jako ségra jí to přeju a věřím tomu, že i Petra, jo, protože my jsme, nejsme, naštěstí proto to kamarádství vydrželo, protože nejsme ani jedna taková závistivá, aby jsme prostě, ne, on si vybral jí, tak to já už s ní do konce života nepromluvím, to není náš případ. Ale jako postupem času samozřejmě jsem její sestra, rodina, jako, tak jako i rodina to prostě jakoby řešíme, protože ten vztah není jenom vůči teda těm přátelům, ale bohužel teda celkovej, že
Tak to jsem se právě to... ptal Petry, víš, jakože jedna věc je ta rovina kamarádská, samozřejmě ten babinec, ty diskotéky, ono teda taky s postupem času, nechci říct, že stárnete vůbec, ale prostě máte jiný povinnosti, jiný starosti a ono sejít se někde v klidný kavárně u skleničky vína je na to povídání lepší příležitost, než prostě být někde, kde hudba prostě takhle duní. Víš, ale mě právě zajímají takový ty rodinný oslavy, ty běžné věci, jako jo, jako že jsou Vánoce, lidi se schází, jsou různé oslavy narozenin, kde se lidi schází. A v té rodině to prostě takhle je, jako takhle to funguje. To je právě to, na co jsem narážela, no, tam jako ze začátku to fungovalo, ale prostě teďko poslední dobou ona se i vymlouvají oba, jo, že prostě něco jim do toho přišlo, děti jsou nemocný, jo, prostě, nebo když přijdou, tak ne zase spěchají a vidím na ní, jak ona byla prostě taková sebevědomá, opravdu taková prostě, tak teď jako sedí, nemluví, jo, prostě není to unavená, ona. Prostě není přesně, není to prostě ona. Jo, je to prostě... Za co bych zase řekla, no, že ten její manžel, no, Lešek je trošku furt stejnej, no, takže tam prostě se mi to nelíbí. No. Holky, když se takhle bavíte spolu, vy dvě, u toho vínečka, co vás napadá ze myšlenky? Jako, fakt, jako, teď o tom musíte mluvit. Jako mluvíme o tom, jako, už nás taky napadlo, jestli není chyba v něm. Ale když jako bychom posoudili celkově ten jejich život a jak to vlastně fungovalo, tak tam to funguje, nám přijde právě že stejně, viď? Jako je to tam jako takový stálý, nic, co by se prostě změnilo, nic, co by nám mělo poukázat na to, že tam je nějaký problém, jo, nejdejbo, že teda takovýhle problém. Ale na druhé straně zase jako je fakt ten, že prostě bydlí hezky, auto mají, na dovolený jezdí, takže toto všechno funguje, jo. Děti úplně super fungují, to nakonec a i když jsme se ptali... Právě, že jako rodina fungují perfektně. Ale jenom tam, pro sebe. Tam pro sebe, ano. Jo, tam je problém vyloženě, bych řekla, prostě ta Pavla. Tam jako ta holka je uzavřená prostě sama do sebe a to každý zdravý člověk prostě, když se na ní podívá, tak to musí vidět. A hlavně člověk, který jí má rád, že jo. Petro, ale nemůže to být fakt zase jenom připustme věc a to je zase ta druhá miska vah. Prostě někdy byť někdo je prostě takový jakože veselej, temperamentní, rád se baví, tím úderem, že má toho vysněnýho chlapa, že si ho vezme, tak bere i za svý to poslání, najednou budu prostě ta maminka, budu se věnovat té rodině, budu vařit tomu manželovi, žehlit ty košile a prostě ten zbylej svět mě jakože fakt přestane zajímat. Teď i to může být prostě... Jako asi bych to připustit měla, určitě. No, jako, to jako... existuje to. To ti můžu říct, z vlastní zkušenosti existuje to. Ale ne, teda... Ale ne u Pavly. Pavly, no. Prostě... Ona byla opravdu úplně ještě jakoby potom, když se vdala, narodili se ty děti, až to se začalo postupně a ty poslední roky opravdu to graduje, teda úplně neskutečně. A ten její manžel, prostě vaši, ten je pořád pryč, ona je doma sama, takže tím spíš, jako my nechceme vysedávat někde, samozřejmě jo, počkej, na to už takhle, nemáme. Takže jestli tomu dobře rozumím, to mě uniklo. Takže ona je doma opravdu jakože sama? Ano, ano, protože on je furt ve fitku, jo. On pracuje, takže ona prostě pozdě do večera, že jo, protože má pořád nějaký hodin. Ale to bych přece v tu chvíli se... Právě být ní, tak s balima jdu s těma kámoškama. Přesně tak, jako na hřiště, že jo. Byla cíle vědomá. To jsme si prostě naslibovali, to... dokonce to chvilku jako fungovalo, ale nějakým způsobem, ale začalo to upadat tak, že dneska už prostě jakoby vůbec nic. Tak co si myslíte, že má za trápení? Nevím. Říkáte, že je teďka úplně jiná, no tak jako tebe jako segru musí prostě něco fakt jako napadnout. Já se to bojím úplně vyslovit, jako mám vážný obavy, když si to nechci furt připouštět, jo, že tam prostě je problém v tom tak, vašem. Tak, my si to jako nechceme připustit tohle. Nechci si to připouštět, jako, protože svým způsobem ho mám ráda, jsem ráda, že má segra hezký vztah, manželství, jo, prostě, protože to si budeme povídat, dneska to není úplně běžný. Není. Takže jsem strašně ráda a hrozně ráda bych jí to zkazila, ale zase na druhou stranu prostě, když vidím, jak ona, už na ní vidím někdy, že jí něco prostě trápí, ale ona prostě to neřekne. Jo. Tak, ona přestala úplně mluvit. Jako, no, že ona vlastně to prostě neřekne. To trápení musí být viditelný vlastně a mě teď napadají prostě fakt už jakože šílenosti, jako někdy člověk jako dělá jiné věci, protože třeba v té rodině, v tom úzkém kruhu může být někdo nemocnej a nechce zase tím obtěžovat vás, proto se straní, nevím.
To měla právě máma trošku strach, jako jo, že to, tak to jsem nějak zkusila. Samozřejmě nemůžu to úplně 100% vyloučit, ale to je právě věc, kterou bychom rádi vyřešili, protože nějakým způsobem potom žít v tom pocitu, jestli se tam opravdu něco z téhle strany neděje, ale jako myslím si, že o děti se stará domácnost vládá, že tam, kdyby byla nemocná, tak prostě to nedává asi. No. Jasně. Tam by to bylo vidět právě. A asi by to bylo takový to první SOS, kde by volala vás dvě asi. Asi jo. No. Nevím, jestli si pustit výpověď, nebo jestli sem Pavlu rovnou pozvat. Je to na vás. Chcete ji napřed slyšet prostřednictvím obrazovky? Chtěla bych slyšet, co říká, když to neříká přímo před náma. Jo, takový to, jestli něco, co řekla, protože před náma se snaží všechno, tak mi to přijde už jakoby hrát, jako bagatelizovat. Hrát, bagatelizovat prostě nějakým způsobem prostě to odbyde, jo, prostě a tak. Takže jestli třeba bych tam na ní viděla v těch očích jejich a prostě v tom obličeji nějakou změnu, která by mi třeba něco napověděla, jo. Dobře. To by bylo možná zajímavé. No tak nic, tak pojďme si Pavlu poslechnout. Opravdu mě mrzí, že nemám s holkama čas se vídat tak, jak bych chtěla. Netušila jsem, že mateřství mě tak pohltí. Nemám vůbec na nic čas, ani sama na sebe. No, je tam pořád, já tam pořád ne, prostě vidím, že něco totálně nepřítomný výraz. Něco schovává v sobě, prostě něco jí trápí, něco v sobě schovává, no. Už takový to, jakože ona byla prostě vždycky i postavu perfektní, že jo, když jsme chodili všechny tři do fitka, že jo, nebo tak. Jo, nevím o tom, že by měla nějaký problémy jiný. Ona by vždycky určitě už měla dávno figuru zase jako zpátky a teď nic, jo, teď se nic neděje, jo. Teď pořád prostě jako jakože myslíš, že na sebe třeba kašle trošku, jako, že jako to určitě vzdala tam, prostě. Taková je prostě, a je unavená. Rezignace, pořád, je taková určitá prostě, rezignace, jasně. Přesně tak, jako no. Ona se na to v podstatě pořád vymlouvá, jakože když jí třeba večer volám, nebo že bychom tam s mámou přijeli, nebo třeba to, tak ona, prosím tě, ne, já si jdu lehnout, já děti usnou, já už jdu spát, jo, prostě já opravdu nemůžu. Takže a to jako párkrát to pochopíte, jo, ale jako pak už jako je to... Takový setrvačník a naučený prostě scénář. Přesně tak, no. No, my jsme udělali jednu věc, což neděláme úplně často, ale... Zrovna u Pavly jsme nechtěli, aby věděla, o čem se bavíme, takže my jsme jí dali sluchátka, pustili jsme jí muziku. Mm-hmm. Já doufám, že si sluchátka nesundala. A teď, když přijde do studia, tak vlastně vůbec neví, co vy dvě jste říkali. Některé věci budeme muset zopakovat znovu, pokud si budeme myslet všichni tři, že je prostě říct máme. Mm-hmm. Přichází Pavla. Tak, dobrý den. Jsem rád, že jste nepřišla se sluchátkama, ale teď tedy, protože s těma dvěma já si tykám. Můžeme si tykat? Můžeme, Honza. Tak, Pavli. Tak, ano, vítačka, vítačka. Ahoj, já vás tak ráda vidím. Aspoň něco. Tři čarodějky z Istviku. Tak, já už jsem podezíral Petru, jestli náhodou neměla musila udělanýho jako panáčka, nepíchala do něho tam jehlice v zákulisí. Jako si to představte. Tak, doufám, že Pavla to nedělala taky. Pavlo, co se ti děje? No, holky si asi stěžovali teda, že se moc nestýkáme. To nebylo stěžování, to bylo trápení, to je obava. No, co se děje, tak vdala jsem se, že jo, mám dvě děti, starám se o domácnost, o manžela. A nejsi jediná na světě. To je pravda, ale každý prostě to nějak pobírá jinak to mateřství, jo, a mě to prostě tak pohltilo, věnuju se tomu a prostě nemám vůbec na nic čas. Václav je de facto vlastně celý den v práci, jo, na všechno jsem sama, se vším si musím doma poradit. Takže opravdu jako prostě nemám čas a potom, když už třeba chvilka jí se najde, tak prostě ani nemám náladu. Jsem ráda třeba, že si jdu lehnout, odpočinout si, jo, na chvilku prostě zalehnu, protože jsem prostě úplně vyšťavená, úplně bez energie, no.
Můžu se zeptat na jednu věc, ale přece jenom jako rodina, vy fungujete docela fajn, hezky. Je taky druhá rodina, část, to je sestra Jana, maminka, táta, že jo, tak tam, když jedete na návštěvu, tak ty návštěvy se začínají neuměrně zkracovat. To, co trvalo půl dne, trvá najednou pár minut. To už není ani hodina. A to přece není normální. Tak já to tak neberu. Já beru, že jsem je prostě viděla, fakt není prostě ten čas, jo, furt je něco dělat. Jo, navíc Václav furt, že musí do práce, jo, takže já se i mu třeba musím podřídit, to je jako další třeba věc. Nemusíš. Tak jakože někdo musí prostě se o všechno postarat doma. Jo, prostě je to tak, no, já jsme vím, že mám toho. Jako méně času, než jsem měla prostě dřív. Mám prostě děti, tak to jako holky musí třeba pochopit. Holky taky mají děti. Holky taky mají manžela. Jasně, tak jako to k tomu životu prostě patří. Víš, asi bychom tady dneska neseděli, kdyby to celý tady nespunktovala Petra. Přidala se potom Jana a jsou tady prostě jenom z toho důvodu, že máme chtějí... o tebe strach. Tak. A chtějí, aby si byla šťastná a chtějí vlastně i naprosto sobecky, aby to, co fungovalo kdysi, tak aby alespoň v nějakých mezích fungovalo zás a to je ten váš babinec. No tak v zásadě já jako šťastná jsem, jo, já si jako na nic nestěžuju, ale prostě ten čas není, no. Jo, už to prostě nebude tak jako za mladých let, jsme prostě lítali po diskotékách, jezdili jsme na chaty, jo, prostě s klukama na pařbě, tak už to prostě není to, co to bývalo. Už jsme se vdali, máme děti, tak už jsme prostě někde, nebo aspoň já teda jsem někde jinde, no. Pavlo. Co jsi naučila takový nějaký zvláštní kolovrátek? Já jsem ráda, že to říkáš. Že tohle už funguje přesně prostě tak, několik ano. let. Ty jsi do té hlavy něco vsunula. Kdybych to řekl úplně fakt jako hloupě, tak řeknu, že ti někdo píchl injekci, která ti tam dala nějaký čip a ten se sepne automaticky, když se potřebuješ bránit. My na tebe nechceme ani útočit, my nechceme ani říkat, že nejsi šťastná. My jenom chceme, aby to, co na tvé tváři kdysi bývávalo, a vím to z fotek, věčnej úsměv, tak aby se tam objevil zas. Tady ti nikdo nechce ubližovat. Jako, já jako fakt si nestěžuji, já se mám dobře, akorát fakt říkám, že nemám prostě dostatek toho času, jo. Dřív jsme prostě chodívali cvičit, ale já už to tak ani, ne, nepotřebuju, ale prostě fakt jsem taková unavená, protože Václav mi s ničím nepomůže, jo. On jako je super chlap, prostě zajistí rodinu, ale je pořád v práci. Ve fitku. No, přesně tak, ve fitku. Můžu být teďka úplně jedovatej, impertinentní, protože holky ti to neřeknou, ale když je chlap ve fitku, je trenér, dbá o sebe, vypadá dobře, má kolem sebe spousty žen, které trénuje, protože je zajímavý a to mě zarazilo, on netrénuje ani jednoho chlapa, on trénuje ženy. Aha, samý jako ženský, jo? No vidíš. Kdyby si chodila do toho fitka, tak bys na to přišla. Tak nikdy jsem se ani na to neptala, brala jsem to jako práci. Jo? Ale my jsme ti říkali s Janou, že máme prostě pocit, že tam je jako, že ta jeho klientela prostě není úplně v pořádku. Tak já jsem to brala, že jste jako tak trošku zaujatý, jo? Že to trošku... A byli jsme někdy proti tobě zaujatý? Záviděli jsme někdy něco? Nepřáli jsme ti někdy něco? To je pravda. Vždycky jsme to řešili. Pavlínko, uvědom si, že jsme vždycky všechno vyřešili. Vždycky jsme si řekli všechno na rovinu. Přesně dneska tak. To nefunguje, protože ty máš prostě nějakou clonu, nechceš vidět, nechceš slyšet. Ty jsi jak ty opičky, nevidím, neslyším, nemluvím. A to bylo dobrý teďka. To mě naučíš v zákulisí. Dobře, mě to hrozně bolí tohle. Jo, to mě vůbec nenapadlo, že to jde takhle dělat. To já tady budu dělat často teďka. Nevidím, neslyším a nemluvím. Taky si uvědom, že to trápí prostě naší mámu, že jo? Já jsem tvoje sestra, jsi pro mě rodina. Je to pro mě strašný se na to dívat a co mám pořád říkat tý mámě, jo? Jo.
Tak já si myslím, že máma to určitě pochopí, ta stají to taky. Ale taky, to nechápe. To nechápe. A tvoje děti taky, nevěř mi. Pavlo, proč si pořád myslíš, že to všichni pochopí a jedinej, kdo to teda s prominutím nechápe, tak seš ty? Tak mi řekněte, jak to mám udělat, když mám prostě dvě malé děti a nemám, prostě musím se starat o barák. Všichni jsme měli malé děti. My je přece taky máme. A přesto vezmeme i s kočárkem, jsme prostě vzali jsme kočárek, děti a koloběžky a všechno, co kolem nás bylo. A šli jsme prostě na kafe někam. A ve třech se to lépe táhne. Přesně tak. Líp než v jednom. My tě klidně pohlídáme někde a můžeš si odskočit. Vy ani s tím Václavem nikam nejdete. No. To proč? Já třeba nevím, že vy byste šli na večeři do kina. No, protože je furt v práci. Nebo nějaká romantická večer, nebo já nevím, bože, cokoliv. Jsem ti kolikrát nabízela, že pohlídám děti, ať s někam vyrazíte společně nebo něco. Proč on nechce nikam chodit? Tak přijde domů z práce, je taky unavený, že jo, tak se ani nedivím, že se mu nikam nechce. Nabíjí takovýhle akce, že jo, aby ten člověk dobil ty baterky a nějakým způsobem zas mohl fungovat dál. Tak mě to tak jako na druhou stranu vyhovuje, jo. Jsme prostě doma, já se starám o děti, o domácnost. Maškovi to taky vyhovuje? Tak nestěžuje si. Víš, já nechci být zlej, fakt nechci být zlej, ale přesto všechno. Když vezmu tři krásné holky, chodili jste pařit, cvičit, balili jste chlapy, smáli jste se, užívali jste si života. Najednou se vdá jedna, vdá se druhá, vdá se třetí. Dvě jsou šťastný, spokojený, mají svýho muže, mají svý děti, jsou pořád veselí, chodí se bavit v mezích, v kterých mohou. Starají se o ty děti, vychovávají děti, ale prostě jsou pořád spolu, ví o sobě. A je tam jedna, která vlastně měla předurčeno to, že nejhezčí, chodí cvičit, má nejkrásnějšího chlapa, který ho ostatní záviděli, a najednou ten chlap se vlastně nemění, dělá pořád to, co dělal, a ta žena zůstane doma zavřená s dětma. Před světem. Teď, když budu uvažovat naprosto chlapsky, tak ten chlap, když chodí cvičit ty ženy ostatní ve fitku, tak ty chtějí být dokonale. Chtějí se líbit svým mužům, chtějí se líbit jemu. A teď je ta jedovatost. Potom přijde domů, kde má tu ženu, která pro sebe vlastně nedělá nic. Jenom se stará o ty děti. A to jenom, nechci vůbec zlehčovat, ale je to jenom. Nemá čas jít k holiči pořádně, nemůže si jít za těma svýma kamarádkama. To nepobírám. To nepobírám. Nevím. To bohužel nepobíráme ani my, no a proto jsme tady, no. Aby jsme prostě nějakým způsobem se prostě dopídili toho, protože říkám, trápí nás to všichni a podívej, Petra je naše nejbližší kamarádka, jsme v podstatě jako tři ségry tady. Si myslím, že to tak můžu vzít a jako opravdu bych hrozně ráda, aby jsme se někam posunuli, protože my na tobě vidíme nejenom teda, že nikam nechodíš, ale prostě takovou tu prostě, že se bojíš něčeho, nebo že jsi smutná, že ti něco trápí vnitřně. Možná ty sama si to ani neuvědomuješ, ale je to tam. Prostě to tam je. A věř mi, že vím, o čem mluvím. Můžu se tě teď na něco, Pavli, zeptat? Je to moment překvapení pro vás, pro všechny. Ale když teď přijde tvůj muž Václav, budeš ráda? Ano. Nemám důvod nemít. Položím mu některé otázky, které vůbec nebudou příjemné. Možná se budeš i divit, jak to třeba víme. Na všechno dneska dostaneš odpověď. Přichází Václav. Petra nechápe, proč se s ní její nejlepší kamarádka Pavla po narození dětí přestala stýkat. Ona je uzavřená prostě v bublině, domácnost, děti
A možná, že kdyby nemusela jít nakoupit, tak nevyleze vůbec ven. Pavla tvrdí, že má vytíženého manžela a nemá na nic čas. Mám prostě děti, tak to jako holky musí třeba pochopit. Holky taky mají děti. Já jako fakt si nestěžuji, já si mám dobře. Ale já jsem prostě přesvědčená o tom, že ta holka šťastná není. Sestra Jana si myslí, že se Pavla stydí za svoji postavu po dětech. Já tam pořád ne, prostě vidím, že něco, totálně nepřítomný něco skovává v sobě. Sedí, nemluví, jo, prostě unavená, ona. Prostě není přesně, není to prostě ona. Co vnese do příběhu Pavlin manžel Václav? Už nás taky napadlo, jestli není chyba v něm. On se vám asi líbil úplně všem. No jasně. Tak jako vysportovaný pěkný chlap. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Vy vlastně nebojujete jenom o přátelství, vy bojujete o člověka. Václave, zdravím. Zdravím. Tak. Holky dostali pusu od svého idolu. Ano. Jste jako i Casanova trošku, ale v tom dobrým slova smyslu, jako jenom, že vás všechny chtějí a neznamená to, že střídáte. To jako ne, teda doufám. Byl jste někdy nevěrný své ženě? V žádném případě. Ne. Ne. A můžu se zeptat, proč máte klientelu jen žen, nikoli mužů? To je teď takový moderní trend, specializovat se. No tak já se specializuju na ty ženy, protože je to biznis. Je to biznis, stejně tak jako cokoliv jiného. Vlastně dámy, ženy, dívky už v různém věkovém rozmezí. Bezvadný retoriku máte zvládnutou výborně, mě to stačilo, já tady nepotřebuji přednášku od fitku. Můžu se zeptat na jinou věc, protože my vždycky, když něco řešíme, tak než to vyřešíme, tak máme takový, já tomu říkám metody. Mě někdy mý kolegové hrozně překvapí tím, co všechno dokážou. A byť do fitka chodím proto, abych se nerozpadl, nikoli proto, abych měl svaly, tak jsou věci, které chápu a které nechápu. A když trénujete ty ženy, mimochodem už 3 měsíce trénujete moji kolegyni. Tak. Aniž byste to věděl. Tak vy se snažíte, aby ty ženy byly štíhlé, aby hubly, aby byly vytvarované. A na to existuje kromě cvičení spousta různých preparátů a tak spalovačů a všechno možný. To je pravda, samozřejmě tak cvičení je základ, nicméně když si to vezmeme tak nějak v globálu, všechno je o stravě a o těch doplňcích. Děkuji za další přednášku, ale já se chci zeptat na něco jiného. Ano. Proč nemotivujete vlastní ženu k tomu, aby za váma chodila do fitka a proč místo spalovačů, pro to, aby byla hezká, líbivá pro ostatní muže, jí nosíte bobulky, po kterých se přibírá? Jste mě docela jako dostal. No, já samozřejmě nosím výživové doplňky, ano, které Pavla samozřejmě jí v tom vědomí, že hubne. Tak samozřejmě to jsou bobulky, jak jste to nazval, ale jenom k tomu, aby právě hubla, aby nakopla tu energii. A jak ji má nakopnout, když nechodí do toho fitka? Já jí to říkám, ať někdy přijde. Vy to říkáte? Nicméně samozřejmě. Kdy jste jí to řekl naposledy? Ale ty jsi mi slíbil, že se mnou, že se do toho pustíme, ale prostě ještě jako furt nebyl čas. Trenér, asi musíš vědět, že po bobulkách nezhubne, ne? Ale to nejsou bobulky. Když sám si řekl, že to je o stravě, o pohybu, o změně životního stylu. Tak. A taková bobulka ti nakopne ten organismus, spalování. Jo, tom, ten metabolismus, ano. Takže vůbec nevíš, jakou bobulku bych ti nakopla tam já. Tam je potřeba ten pohyb přece jako A když chodíte do toho fitka taky. Samotný bobulky přece nestačí. Ale my žádný bobulky nedlabeme. No a to je právě ten problém. Ty jako máš pocit, že mám problém, Václave? Ne, určitě ne. Je to o cvičení a je to o stravě. A když prostě někdo to s tou stravou nedokáže uhlídat tak úplně, no tak je potřeba to podkořit. Konec přednášky o fitku. Děkuju, Honzo. Děkuju. Neexistuje ten scénář třeba Václave trošku jinak? Není to třeba tak, že jeden úspěšnej
krásný chlap. Je chorobně žárlivý. Přesto všechno, že se mu podaří získat tu nejkrásnější holku v širokým dalekým okolí, se rozhodne, že ji bude mít jenom pro sebe. A místo toho, aby se za ní muži otáčeli, tak se spíš ženy budou otáčet za jím samotným? Na to nevím, co říct, tak samozřejmě. Samozřejmě jsem, pak, že to aplikuji na náš vztah s Pájou, tak Pájo, jsem samozřejmě bobulky, rád. Papáš, rok. Asi jo, nějak tak, no. Málo jím, ale jakože furt žádný výsledek. To je pravda. Ano, žádný výsledek. Spíš naopak. Když je budeš jíst ještě další rok, tak ti můžu slíbit, že přibereš 10 kilo. Cože? Když je budeš jíst potom ještě další rok, tak se ti přidají různé zdravotní problémy, ale přibereš zase dalších 10 kilo. Jako Václave, proč? A pro ně je to nesmysl. Nesmysl? Mm-hmm. Máme tady analýzu těch bobulek pro jistotu. No to bych jí rád viděl, protože my máme všechno certifikované. Já myslím, že je uvidíš, že ti to žena určitě dá přečíst. Co je pro mě asi úplně nejdůležitější, tak je jedna dáma. Podotýkám, nebyl ti nevěrný. Žádná z těch klientek vůbec neuvažovala o tom, že by s ním měla nějaký poměr nebo něco podobného. V tom se ti klaním, že jsou to jenom klientky, ale on tě miluje prostě jenom natolik. A to říká jak Zdenička, tak to říkala paní Hana. Víte, ona vždycky, a teď cituju, žena zůstane doma tehdy, když se sama za sebe stydí. No, pokud je tohleto staženo na Páju, to je nesmysl. Ne. Máme na děti, Pája to je, to chce je staženo, děti, to je staženo na vás. To je staženo na vás. Holky, jinými slovy, to, o co máte strach, tak je to, že jenom jeden žádlivý muž chtěl mít ženu jenom pro sebe. A nechtěl, aby dobře vypadala. No teda. A Pájo, při vší úctě. To, že nevycházíš ven, to, že se sama za sebe stydíš, to je naprostý nesmysl. Ale úplně naprostý nesmysl. Já tomu nevěřím. Že, podívej se zase do zrcadla, buď zase ta normální holka. Zavolej svý segře, zavolej Petře. Choďte se bavit, choďte cvičit. A věř mi, že i ten tvůj chlap si tě zase začne vážit úplně normálně. Já tomu nemůžu věřit, Václave, jako proč? Až si to přečtu, tak si potom můžeme promluvit. Myslím si, že si to nemusí číst Václav, hlavně si to prosím tě přečti ty, kdyby si tomu náhodou nevěřila, byť jsou tam razítka, certifikáty, tak si zajdi za odborníky. Nejest to. Holky, pomožte jí, držte se. Děkuju, že jste přišli. Příběh tří kamarádek, tří čarodějek ze stripu. Příběh jednoho žárlivého muže. I takhle může vypadat žárlivost. Je to neuvěřitelný, ale prostě je to fakt. Tak co se mám říct? No, buďte opatrní, buďte obezřetní. Nechci vůbec říct, jako, že nevěřte těm svým nejbližším. Naopak snažte se jim věřit, ale nedělejte hlouposti. Mějte se hezky.